sobotní dopoledne celoměstských oslav proběhlo vyznamení her a soutěží pro děti, ale na své si přišli i dospělí. V turnaji v Malé Kopané změřilo své síly 16 družstev reprezentujících kralupské podniky a organizace. Soutěžní družstva byla rozlosována do 4 skupin, ve kterých hrál každý s každým. Hrálo se dvakrát 8 minut na obou polovinách hrací plochy, takže diváci mohli sledovat dva zápasy na jednou. Za každý tým hrálo 5 hráčů v poli a brankář. V základní skupině rozhodoval o vítězi největší počet bodů. Při schodě se střílely penalty. Zatímco dospělí sledovali fotbalové zápasy, děti skákali v pytli, házeli míčkem na cíl, přetahovali se provazem a oddávali se dalším radovánkám na stanovišti her a soutěží. Zábavu pro děti zorganizovala kralupská farnost a charita. Děti dostali lístečky, na které jim vedoucí jednotlivých stanovišť zaznamenávali splnění disciplíny. Kdo obstál ve všech soutěžích, běžel si vyzvednout balonek a sladkou odměnu. Na hřišti zatím panovalo skutečné herní nadšení. Družstva bojovala s maximálním nasazením a snažila se vzdát hold našemu národnímu sportu. Podle odborných pozorovatelů úroveň fotbalových zápasů oproti loňsku stoupla. Zatímco se jedni potili a dřeli na zeleném pažitu, druzí je zpovzdálí se zájmem pozorovali nad sklenkou vychlazeného pivečka, popřípadě s klobáskou či stejkem při družném hovoru s přáteli. Ačkoliv se hrálo nepřetržitě na obou polovinách hřiště, turnaj se protáhl až do večera, kdy přihlížející s napětím sledovali finálové zápasy. Podívejme se na vyhodnocení 5. ročníku turnaje století. Na 16. místě skončil tým Henningsdorfu, 15. místo připadlo technickým službám a 14. místo týmu Peko. Ani jedno z těchto družstev nezískalo jediný bod. Šťastná 13. připadla družstvu AFC Řeš, 12. místo ALP Kněževes, 11. místo si vybojovalo družstvo zaměstnanců městského úřadu, 10. místo obsadili Kralupáci, 9. místo externisté Domu dětí a mládeže, 8. místo si vybojoval Bus Servis Řeš, 7. místo městská policie Kralupy, 6. místo Česká spořitelna, 5. místo Dům dětí a mládeže Kralupy, 4. místo firma Geus. Radost z výhry panovala i v řadách družstva firmy Vincanton, které si vybojovalo bronzové medaile. Rychlé kopačky, obratnost a fotbalový nechyběl ani týmu firmy Gabčo, který si v silné konkurenci vybojoval stříbrné umístění. A nakonec vítězové. Letos všechny překvapil nečekaným vítězstvím v turnaji tým Rádia Relax. Yeah, man.